few years ago, I was asked to speak to a group of chaplains who were meeting on a military base. A před několika lety jsem byl vyzván, abych promluvil ke kaplanům, kteří pobývali na vojenské základně. I'd never been on a military base in my life before. Ještě předtím jsem nikdy takovou podobnou základnu nenavštívil. And I wasn't actually looking forward to the experience. A popravdě jsem se ani moc netěšil tam. But I arrived there, I went through all the security. Ale přijel jsem, musel jsem projít těmi určitými bezpečnostními prvky. To the chapel where the meetings were being held. A dostal jsem ty instrukce, jak se dostanu do kaple, kde se to setkání konalo. And I drove up into the parking lot. Přijel jsem k parkovišti. And the first space said handicapped. Ale to první parkovací místo bylo pro handicapované osoby. Okay, I can't park there. Tak jsem si řekl, no tak tam asi parkovat nemůžu. The second space said handicapped. A druhé parkovací místo bylo totéž, taky pro handicapované. I couldn't park there. Tam jsem taky nemohl parkovat. Third space said handicapped. Třetí místo, opět ten samý scénář, zase handicapovaní. Find a place to park? Jsem si řekl, no já snad nenajdu místo, kde zaparkuju. But then I found a spare space and it said general. Poté jsem našel místo, kde bylo napsáno generál, ale v angličtině to znamená všeobecné, nebo taky... I thought, great, general, that means general public, that means anybody. Tak jsem si řekl, skvělé, tak to je pro veřejnost, tam můžu parkovat. So I drove in and I was just about to turn the ignition off. No a tak jsem tam zajel na to místo, zrovna jsem chtěl akorát vypnout motor. Well, I thought, general, military base. Pak jsem si řekl, aha, jsem na vojenské základně, je tam napsáno generál, You have never seen anybody reverse as quickly as I did. Ještě nikdy jste neviděli couvat nikoho tak rychle, jak já jsem v té době couval. I half expected a guided missile would be heading my direction for parking. Už jsem myslel, že na mě budou mířit nějaké střely, ale naštěstí se tak nestalo. How do we know whether we are in the right place spiritually? No a když se to teď převedeme do té duchovní oblasti, tak jak víme, že se právě nacházíme v tom správném místě? How do we know whether we are where God wants us to be? Jak si můžeme být jistí, že jsme přesně na tom místě, kde Pán Bůh chce, abychom byli? I want to look at some stories with you from the last stages of Jesus' life. Chci se s vámi podělit o nějaké příběhy z posledních úseků Ježíšova života. He and his disciples are now heading toward Jerusalem. On a jeho učedníci se blíží k Jeruzalému. And the first story is found in Luke chapter 18, verse 9, the parable of the Pharisee and the tax collector. A ten první příběh, o kterém se zmíním, je v Lukáši v 18. kapitole a začíná verš 9. Je to příběh o farizeovi a celníkovi. Now Luke tells us that Jesus tells this story to a particular group of people. Lukáš vypráví, že Ježíš říkal tento příběh určité skupince lidí. He told it to people who were confident in their own righteousness. Bylo to určeno pro skupinku lidí, která si byla sama sebou hodně jistá. And looked down on everybody else. Byla to skupinka, která si na sobě hodně zakládala a na ostatní se dívala trošku z vrchu. You know the story. Vy znáte ten příběh. Two men go up to the temple to pray. Dva muži vstoupí do chrámu, aby se modlili. The Pharisee stands up tall and proud. Jeden z nich je farizeus a ten stojí hrdě. Now it's interesting because Luke says he prayed about himself. Vy víte, že Lukáš říká o tomto muži, že se postavil, aby se modlil sám za sebe. His prayer wasn't praising God. Jeho modlitba se nevyznačovala chválou Boha. It wasn't praying for a blessing on other people. On se také nemodlil za druhé lidi, za jejich požehnání. He was praying about himself. Modlil se sám k sobě, dá se říct. Now the Greek word here for about. He was praying about himself. Řecké slovo, které se vztahuje k tomu, že se modlil sám k sobě, can also mean to. So the Czech translation says that
he is praying to himself. Takže český překlad také o tom říká, že se modlil sám k sobě. So he's not praying to God, he's praying to himself. Takže on se nemodlí k Bohu, ale v podstatě se modlí sám k sobě. God, I thank you that I'm better than everybody else. Bože, já ti děkuju za to, že nejsem jako ostatní lidé. Like robbers. Jako ti vyděrači. Like evildoers. Jako ti nepoctivci. Like adulterers. Cizoložníci. And like that tax collector over there. A taky jako tam ten celník vedle mě. And then he talked about all the good things he did. You know, he fasts twice a week. Potom taky vypráví o tom dobrém, co sám vykonává, o tom, že se postí 2krát týdně. I pay my tithe. Platí desátky. Okay, so that's the Pharisee. Takže to je ten celník. The tax collector. Ten farizeus, pardon. The sinner. Ten celník, ten druhý, ten hříšník. I mean, he can't look up. Ten nedokáže ani zvednout hlavu. He stands away from where all the good people are. On stojí trošku stranou od všech těch dobrých lidí v tom chrámu. He just beat his breast. V podstatě se jenom bije do prsou. And said, God, have mercy on me, a sinner. A říká, Bože, smiluj se nade mnou hříšníkem. And Jesus said, I tell you, this man, the sinner, went home justified, whereas the good man did not. A v tomto příběhu se říká, že vlastně ten celník byl ospravedlněn, zatímco ten farizeus nikoliv. You know, when we hear this story, a když slyšíme tento příběh, the temptation is to say, God, I thank you that I'm not like the Pharisee. Máme pokušení téměř říci, Pane Bože, já ti děkuju za to, že nejsem jako ten farizeus. But you know, beneath the surface of it all, víte, ale pod tím povrchem těch věcí, beneath what we see in each other, mimo to, co viditelné pro nás, each one of us needs God as much as the other. A každý z nás potřebujeme Boha stejným způsobem. And God is saying to us, I just want you to be honest. A Bůh nám říká, víš, já chci, abys byl ke mně čestný. Don't play religious games with me. Nehraj si se mnou žádné náboženské hry. Be honest with me. Buď ke mně čestný. This tax collector was raw, honest. Tady tento celník byl ke mně naprosto čestný. And that honesty I can bless. A já to oceňuju, tady tento přístup. Don't play spiritual games with me. Nehraj si se mnou žádné hry. So they continue on the road to Jerusalem. Takže oni pokračovali v té cestě do Jeruzaléma. And then some people are bringing babies to Jesus because they want Jesus to bless them. A stávalo se, že k němu přinášeli děti, malé děti, protože chtěli, aby jim Ježíš požehnal. Of course, the disciples, they know that Jesus has got far more important things to do. A samozřejmě ti učedníci věděli, že Ježíš měl spoustu dalších důležitých věcí na práci. So they come over to the mothers and rebuke them and say, get out of the way, go and make way for the master. He's got more important things to do. Snažili se ty matky odehnat a říkali, jděte pryč, on má mnohem důležitější věci na práci. But Jesus saw what was happening. Ale Ježíš, když viděl, co se děje, he says, no, bring the children to me. On říká, ne, přiveďte ty děti ke mně. He said, let the children come to me and don't stop them. A dovolte dětem, aby ke mně přicházeli. Nezastavujte je. For the kingdom of God belongs to such as these. A nechejte je ke mně přicházet a nebraňte jim, neboť takovým patří království Boží. I tell you the truth, anyone who won't receive the kingdom of God like a little child will never enter it. A pravím vám, kdo nepřijme království Boží jako dítě, jistě do něho nevejde. How does a child receive the kingdom of God? Jak dokáže dítě přijmout Boží království? Simply? Jednoduše? Openly? Otevřeně? Honestly? Čestně? In faith? S důvěrou? You know, when kids are just very young, they're very honest. Víte, děti, když jsou velmi malé, tak jsou velmi otevřené, čestné. If they're hungry, they tell you. Když mají hlad, tak vám to řeknou.
If they're happy, they let you know. Když jsou šťastné, tak vám to také dají najevo, poznáte to? If they're upset, they really let you know. Když šťastné nejsou, tak vám to určitě dají vědět. You know, at that age, they're simple. It's not until you grow older like us that we learn the games of putting up barriers and putting on a mask and being dishonest. Víte, v tomto věku je to jednoduché, to až později se naučíme, jak si dávat určitou tu mastku a nejednat naprosto čestně a otevřeně. Jesus recognized the purity of little kids. Pán Bůh rozpoznával tu čistotu těch malých dětí. And he says, I expect you to be like them. A on nám říká, já očekávám, že vy budete jako tyto děti. At this stage, the disciples are probably feeling pretty stupid, right? No a v tomto okamžiku už ti apoštolé se cítili asi trošku hloupě, že ano? Because Jesus is never too busy. Protože Ježíš nikdy není příliš zaneprázdněn. He's never too busy to have time for kids. Nikdy není tak zaneprázdněn, aby si neudělal čas na malé děti. So they keep going. Takže pokračovali v cestě. And then, as they're going along, a certain ruler, a young man, comes to Jesus. A jak tak pokračovali tou cestou, tak jeden mladý muž přichází k Ježíši. It turns out that this young man is very pious. A ukazuje se, že tady ten mladý muž je hodně pyšný, hrdý. Very religious. Také je velmi náboženský. He asks Jesus, what must I do to inherit eternal life? A ptá se Ježíše, co mám udělat, abych zdědil Boží království. I don't think he really wants to know the answer to that. A my víme, že on opravdu netouží až tak po té odpovědi na tu otázku. He knows the answer. On už tu odpověď zná. This young man is looking for an opportunity to parade his own goodness. On v podstatě pouze čeká na příležitost, aby mohl demonstrovat tu svoji dobrotu, ten svůj dobrý charakter. Because Jesus says, the commandments, don't commit adultery, don't murder, don't steal, etc., etc., etc. Protože Ježíš mu říká, ty znáš ta přikázání, nemáš cizoložit, nezabiješ, nebudeš krást a tak dál a tak dál. And now the young man has what he was looking for. No a nyní ten mladý muž už ví, už slyšel to, co hledal od Ježíše. I've kept all these things since I was a boy. On říká, tady ty věci dodržuju už od svého mládí, od té doby, co jsem chlapec. Jesus looked at him. Ježíš se na něj podíval. And he could see past the mask. A on viděl přes tu jeho masku, kterou si vytvořil. And when Jesus hit him with the next sentence, a tou další větou se do něj opravdu strefil. He hit him hard. A strefil se do něj velmi těžce. He said to him, okay, it's just one more little thing. On říká, dobře, ale ještě je tady jedna věc, která ti schází. Go up and sell everything you have, give it to the poor and follow me. Prodej všechno, co máš, rozděl to chudým. That took the wind out of him. No, tak na to neměl co říct. Wow. Jesus is saying to this young man, don't play games with me. Ježíš tímto způsobem tomu mladému muži říká, víš, nehraj si se mnou. I love you, but don't come here parading how good you are. Já tě miluji, ale nepředváděj se tady o tom, jak jsi dobrý. Because there's only one good person and that's God. Protože existuje pouze jedna osoba, která je skutečně dobrá, a to je Bůh. And of course the disciples who were standing there, they were still feeling a little bit nervous after what they had done before. No a ti učedníci, kteří se ještě trošičku styděli za to, jak se chovali předtím. And then they hear Jesus' next words. He says, how hard it is for a rich man to get into heaven. No a najednou slyší, co říká tomu mladému muži a říkají si, no jak je to těžké pro toho bohatého muže se dostat do nebeského království. And the disciples are shocked because how hard it is for rich people to get to heaven. A jsou v celku šokovaní, že si říkají, jak je těžké být bohatý a dostat se do nebeského království. Rich people are the people that God has blessed. Vždyť bohatí jsou ti, kterým Pán Bůh žehná. It's easy for them to get to heaven. What is Jesus saying? Vždyť pro ně je to jednoduché. Co to Ježíš říká?
And Jesus continues, he says, it's easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter the kingdom of God. A Ježíš pokračuje a říká, že je jednodušší pro velblouda se dostat uchem jehly, než pro bohatého člověka vejít do Božího království. So the disciples are still shaking their heads and they say, well, if it's hard for a rich man, who then can be saved? No a ti apoštolé tomu neustále nedokáží věřit. Podivují se a říkají tak, když je to tak těžké pro bohatého člověka, jak je to těžké pro všechny ostatní. See, Jesus' values were totally different to the values of the society where he was. Víte, Ježíš má naprosto jiné hodnoty, než byly hodnoty té tehdejší společnosti. God doesn't care whether you're rich, whether you're poor. What he is concerned about is whether you are honest with him. Bohu nezáleží na tom, jestli jsme chudí nebo bohatí, ale co si skutečně cení, je to, jestli jsme k němu čestní. So who can be saved? Jesus says, well, what's impossible with people is possible with God. Takže kdo může být spasen? Pán Bůh říká, to, co je možné, to, co je nemožné pro lidi, je možné u mne. You know, this pious young man, Víte, tento mladý muž he would fit in well in most of our churches. By úžasně zapadl do většiny tehdejších církví a sborů. Because on the outside he performs all the rules. Protože z vnější části jsme mohli vidět, že on všechno dělal správně. I mean, we would certainly make him an elder. Určitě by pro nás nebyl problém z něj udělat staršího sboru. And, you know, we would talk about, well, what a wonderful young man he is for the church. A říkali bychom, jaký je to úžasný mladý muž v té církvi. But like that older brother who for so many years had been serving his father, inside things were not right. Ale stejně tak, jako u toho staršího bratra v příběhu marnotratného syna, uvnitř on necítil ty věci tak, jak by je měl vnímat. See, you can keep the seventh day Sabbath and be just a terrible neighbor. Takže vy můžete světit sobotu, ale přesto můžete být děsným sousedem. You can have a perfect understanding of all the prophecies and just be a real arrogant person. Můžete mít úžasné porozumění všech proroctví, ale můžete být osoba, která je arrogantní, nepříjemná. You can be a vegetarian, you can even be a vegan and still act like a pig. Můžete být vegetariánem a dokonce i vegánem, ale stejně se můžete chovat jako vepři. They continue on the road to Jerusalem. A oni pokračovali v té cestě do Jeruzaléma. And they approached the city of Jericho. Až se dostali do města Jericha. They're getting closer now. A už se k němu blížili. And as they come by, there is a blind man sitting in the dust. A jak se blížili k tomu Jerichu, tak si všimli slepce, který seděl tam v prachu. This blind man can feel and smell the dust as the crowd comes. A tady ten slepec vnímal ten zvedající se prach, jak přicházel ten dav. So he calls out to somebody nearby, what's happening, what's going on? Tak zavolal a ptal se těch lidí, kteří mu byli blízko něj, co se děje, co se to děje. And they tell him, Jesus of Nazareth is passing by. A oni mu odpověděli, že Ježíš z Nazaretu přichází. Wow, he remembers stories about Jesus of Nazareth. A on si pamatoval ty příběhy o Ježíši Nazareckém. We know from another gospel writer that this man's name is Bartimaeus. Známe už jeho jméno z předchozích příběhů. Bartimaeus has been sitting here for years with no hope. A tento slepec tady seděl už velmi dlouhou dobu a nevnímal už žádnou naději. But now Jesus is coming by. Ale teď si uvědomuje, že Ježíš přichází. This is my only chance. Tohle je má jediná šance. Jesus, son of David, have mercy on me. Ježíši, synu Davidův, smiluj se nade mnou. Jesus, son of David, have mercy on me. Ježíši, synu Davidův, smiluj se nade mnou. And the disciples had forgotten their experience with the little children. A apoštolové zapomněli už na tu zkušenost, kterou měli s malými dětmi. So they come over to him and say, shut up, be quiet. Kids, stay down there. Přiběhli k němu a říkali, buď potichu, sticha, nechoď sem vůbec. Jesus has far more important things to do. Ježíš má daleko důležitější věci na práci. What would he care about you? Proč by se měl zajímat o tebe? But that man
he's got nothing left to lose. Ale tady ten muž už neměl co ztratit. I mean, it's not as if he's going to be embarrassed. I mean, there's nothing more embarrassing than sitting by the side of the road for years. Už nedokázal být ve větší hanbě, co pak může být větší hanba, než sedět v tom prachu tam, kde seděl. And so he totally ignores the voices and he just keeps calling out, Jesus, son of David, have mercy on me. Takže naprosto si nevšímá těch apoštolů, kteří se ho snaží odradit a stále volá na Ježíše. Well, of course, verse 40, Jesus stopped and said, bring him to me. Of course he stopped. Jesus always stops when someone calls out for him. Takže ve verši 40. se dovídáme, že Ježíš zastavil a zavolal na něj. The other gospel says that Jesus had compassion on him. A zjistíme, že Ježíš se nad ním smiloval. And Jesus says to him, what do you want me to do for you? A Ježíš se ho ptá, co chceš, abych pro tebe učinil. Now hang on a second, what sort of a question is that? No a co to vlastně je za otázku? Proč se ho takto ptá? Here's a blind man saying, have mercy on me, and he says, what can I do for you? On je slepý a žádá ho o pomoc a Ježíš se ho ptá, co mohu pro tebe učinit. It's a bit of an obvious question, right? To je trošku zřejmá otázka, ne? It reminds me a little bit of the story of the wife who was very upset. A připomíná mi to příběh ženy, která byla velmi smutná. Her husband never would tell her that he loved her. Její manžel jí nikdy neřekl, že ji miluje. And this was building up inside of her, and at night she would go to sleep weeping. A tohle v ní neustále zůstávalo a rostla v ní tady ta beznaděj a v noci chodívala spát s pláčem. And then finally, after many months, she worked up the courage to confront him with it. A po několika měsících sebrala odvahu a přistoupila k němu, aby si s ním o tom promluvila. Husband, do you still love me? A řekla mu manželi, miluješ mě ještě? He looks up from his newspaper. Podíval se z těch novin, které četl na ní. Of course I love you. Řekla, ano, samozřejmě, že tě miluji. But you never tell me that you love me. Ale ty mi to nikdy neřekneš, že mě miluješ. What do you mean? A co tím jako myslíš? Well, you never tell me that you love me. Nikdy mi neřekneš, že mě miluješ. And the husband is really shocked. A ten manžel je opravdu šokovaný tím. He puts down his newspaper. Dokonce položí ty noviny na stůl. He looks at his wife. Podívá se na svou ženu. He said, on the day we were married, I told you that I loved you. Vždyť jsem ti v ten den, kdy jsme se brali, jsem ti řekl, že tě miluju. And I just assumed that you would know that to be the case until I told you otherwise. A prostě jsem se domníval, že tomu budeš věřit, dokud ti neřeknu něco jiného. You know, there is something important about telling the people we love that we love them. Víte, je důležité říkat těm blízkým, které milujeme, že je skutečně milujeme. There's something important about actually voicing certain words. Víte, je důležité tyto věci zdůrazňovat. And I think Jesus here wants the man to just verbally express his need. A v podstatě i v tomto příběhu o tom slepci Ježíš po nás chce, abychom slovy vyjádřili tu svoji potřebu. And he says, well, Lord, I want to see. No a on říká, víš, pane, já chci vidět. Immediately Jesus says, receive your sight, your faith has healed you. A Ježíš mu říká, prohlédni, tvá víra tě uzdravila. He suddenly could see. Z ničeho nic prohlédl, viděl. And you know, he didn't head home. He didn't go back into the village. He didn't go back into Jericho to find his family. A víte, on neběžel domů, on se nevrátil tam, odkud přišel do Jericha. He just followed Jesus, praising his name. On následoval Ježíše a oslavoval jeho jméno. You and I are like Bartimaeus, sitting by the side of the road. Víte, vy i já jsme jako ten slepec, který sedí u té cesty We zaprášené. may not be physically blind, but we are spiritually blind. Možná nejsme fyzicky těmi slepými, ale jsme duchovně slepí. And when Jesus passes by, we have the choice of either sitting there
or calling out to him. A když kolem nás prochází Ježíš, tak máme dvě možnosti. Buď to na něj můžeme zavolat, anebo zůstat v tom prachu. And let me tell you, if we decide to call out to him, there are going to be many voices trying to stop us. A buďte si jistí, že jestliže se rozhodnete na něj zavolat, tak spousta hlasů kolem vás bude zastrašovat. One voice may be, you think you're going to call on Jesus with your background, with the life that you lead? He's not even going to look at you. Jeden hlas nám možná bude říkat, no, když se podíváš na to, jak jsi vyrostl, jak jsi žil, myslíš, že ti Bůh vůbec bude naslouchat? Another voice might be, well, actually, you're doing okay by yourself. You really don't need Jesus. Další hlas nám může říkat, víš, ale tobě se daří v celku dobře samotnému, ty nepotřebuješ ani Ježíše. Another voice might be say, actually, really licking the dust is where true pleasure is, and actually sitting here blind among the dust, life doesn't get any better than that. Další hlas dokonce může tvrdit, víš, jako tam, kde sedíš v tom prachu a to lízání toho prachu, teď to je v pořádku, teď já si myslím, že ani nic lepšího být nemůže. But if we are going to be spiritually healed, ale pokud skutečně chceme být duchovně we uzdraveni, need to be honest and we say, Lord, I'm blind and I want to see. je potřeba, abychom byli skutečně sami k sobě čestní a řekli Pánu Bohu, jsem slepý a chci vidět. Now they entered Jericho. Tak nyní se dostali do Jericha. And there is a man there by the name of Zacchaeus. A tam se setkáváme s mužem, který se jmenuje Zaccheus. He is a chief tax collector. Byl to šéf těch celníků. He has a big house. Má velký dům. He has a big bank account. Dokonce v jeho bance má poměrně tučnou částku na jeho bankovním kontu. But he has an empty life. Ale jeho život je prázdný. He is hungry spiritually. Duchovně je velmi hladový. And it tells us that he wants to see who Jesus is. A dozvídáme se o něj, že on touží po Ježíši, chce ho poznat. He's reached the stage where he is just desperate. Dostal se do stádia, kdy už se cítí opravdu zoufalý. The problem is that he is short. A jeho problém je, že je v celku malý vzrůstem. And so he can't even see where Jesus is. Takže v tom zástupu dokonce ani neví, kde se Ježíš nachází. So he starts running. Takže začne utíkat. And you can imagine all the children standing back and laughing to see this wealthy, powerful tax collector actually running with his robes flying behind him. Takže dokážete si představit, že ti děti, když ho viděli, takového mocného, bohatého muže s tou jeho roubou, jak utíká, ta rouba za ním vlaje. But if the kids thought that was funny, it was even funnier when he climbed a tree. Ale jestliže v ten moment si mysleli, že je to směšné, tak si dovedete představit, co si mysleli, když ho viděli, jak leze na ten strom. And the kids are pointing up and just laughing at this funny sight to see him up a tree. Ukazovali si na něj a vysmívali se mu, jak je to legrační, když ho vidí, se tam snažit vyšplhat. In fact, he's so short, it's probably the first time anyone's looked up at him. On byl v podstatě tak malý, že je to asi poprvé, kdy se lidé na něj podívali a viděli ho. Well, Jesus comes to the spot. A Ježíš přichází k tomu místu. He stops. Zastavil se u toho stromu. He looks up. Podíval se na něj nahoru. And he says, Zacchaeus, come down immediately, I must stay at your house today. A říká mu, Zaché, pojď rychle dolů, neboť dnes musím zůstat v tvém domě. Wow. I like to, Judas was the treasurer of the disciples. Víte, Jidáš byl pokladník apoštolů. I like to think that Judas also appointed himself as the public relations manager for the disciples, for Jesus. Jsem si tak trošku jistý, že Jidáš se i pokládal za takového jejich mluvčího tehdejšího. And he looks at Jesus standing up the tree talking to this notorious sinner. A Jidáš se podíval na Ježíše, jak stojí u toho stromu a mluví s tím Zachem. And he sees him invite himself to go into the home of a sinner. A když si představí, že Ježíš se sám pozval k tomu Zacheovi na návštěvu. And he says, oh man. A říká si, je. Here we are coming into Jericho.
No, tak tady to máme, teď jsme dorazili do What a Jericha. wonderful public relations opportunity. Jaké úžasné příležitost to je se představit veřejnosti. The media was going to be here. Média tady budou. In fact, I see them arriving now. Oh no, they're going to see this. Já teďka vidím, jak přicházejí, no to bude teda. He was supposed to go to the synagogue and meet the head rabbi. Když měl jít do synagogy, měl Was se setkat supposed s to be in the představeným newspapers and on synagogy. the television. Jesus, this wonderful, wonderful teacher. Měl být v televizi, v novinách, kde Ježíš je tak úžasný učitel. And now he's ruining his image. A teďka to všechno pokazil, ten svůj image. Hanging out with this sinner. On skutečně chce jít k němu domů? Man, I need to resign and get a real job. A říká, no já myslím si, že se vzdám tady té své funkce. But you see, that's where Jesus spends his time. Jesus spends his time Ale with bad people. tohle je ten způsob, jak Ježíš tráví čas s lidmi. See, the thing about Zacchaeus was that he had reached that stage in his life where he was prepared to be honest with God. Víte, Zaccheus už se dostal do takového životního stádia, kdy už byl připravený na to být k Pánu Bohu čestný. He had everything from a worldly point of view, but he had absolutely nothing spiritually. Z pohledu toho světa mu téměř nic nechybělo, ale v tom duchovním životě byl velmi prázdný. Okay, so he lost his dignity running down the road. Who cares? Tak už ztratil tu svou důstojnost, když běžel k tomu stromu, no tak co na tom záleží. So he was up a tree and everyone was laughing at him. Who cares? No tak už vylezl na ten strom, ale co už. Lord, I need answers. I need something better. Říká, Pane, ale já potřebuji znát už ty odpovědi na ty své palčivé otázky. And so Zacchaeus has a changed life. Takže Zaccheus má teď šanci na změnu svého života. Look, Lord, here and now I give half of my possessions to the poor, and if I've cheated anybody, I'll pay back 4 times the amount. Říká, polovinu svého jmění, Pane, dávám chudým, a jestliže jsem někoho ošidil, nahradím mu to 4násobně. And what does Jesus say? A co mu Ježíš řekl? Today salvation has come to this house. Ježíš mu na to odpovídá, dnes přišlo spasení do tohoto domu. The disciples had asked the question, well, you know, if a rich man, it's hard for a rich man, who then can be saved? A učedníci se předtím ptali, tak jestliže je těžké pro bohatého člověka se dostat do Božího království, kdo teda může? And Jesus said, what is difficult for humans is possible with God. A Ježíš na to odpovídá, to, co je těžké a téměř nemožné pro člověka, není nemožné pro Boha. And here he proves it as the kingdom comes to this rich man. A tady to dokazuje tím, že říká, že nebeské království vstoupilo do domu toho Zachea. Jesus found Nicodemus sitting in a tree. A Ježíš také nalezl Nikodéma, který seděl u stromu. He found Bartimaeus by the side of the road. A našel toho slepého muže tam v prachu cesty. And today he knows where you are, he knows where I am. A on ví přesně, kde se nalézáte vy i kde se nalézám já. He knows what's behind our nice clothes and our pleasant smiles. On ví, co se nachází za naším širokým úsměvem, pod našimi šaty. And all he asks us to do is to be honest like that tax collector. A vše, co od nás vyžaduje, je pouze to být natolik čestný, jako byl ten celník. And say, Lord, I need you. A chce, abychom řekli, Pane, my tě potřebujeme. Sean was the leader of a rehabilitation center just north of Minneapolis in the United States. Byl zde muž jménem Sean, který byl vedoucím určité nápravné kliniky pro alkoholiky. And he had 25 recovering alcoholics and drug addicts sitting in a U formation. A měl zde skupinku 25 alkoholiků a narkomanů. He directed Max, one of the patients, to sit in what they call the hot seat, right in the middle. A byl zde také pacient, který se jmenoval Max, a on mu řekl, ať se posadí doprostřed, čemu se říkalo takové horké křeslo, přímo doprostřed té skupinky, která byla v takovém tom útvaru. Max was a wealthy man, he was a nominal Christian. Max byl bohatý člověk, byl to křesťan.
He was the president and the owner of his own company. Byl také vlastníkem, majitelem společnosti. A very pleasant man, very articulate. Byl to člověk velice příjemný. Sean started the proceedings by asking the first question. A Sean začal to sezení tím, že položil první otázku. How long have you been drinking like a pig, Max? A zeptal se ho dosti tvrdě, jak dlouho už piješ jako vepř, Maxi. Max winced. That's unfair. Max se zděsil a říkal si, tak tohle to není fér teda. Sean said, we will see. How many drinks do you have a day? No a Sean pokračoval, no tak se na to podívejme, tak kolik pohárků si denně dáš? He said, I have 6 drinks a day, not a drop more, not a drop less. A on odpovídá, no tak já si dám 6 skleniček, ani o jednu víc, ani míň. Sean said, you're a liar. A Sean mu odpovídá, ty lžeš. Max said, I won't stand for that. I've been in business for 20 years and I've built my business on integrity and honesty. Tak Max říká, ale tohle si teda nenechám líbit, protože já už 20 let se pohybuju v biznisu a vybudoval jsem tu svoji společnost čestně. Sean said, okay, we'll see. Sean říká, dobře, uvidíme. So the group discussion continued for a while. Takže to skupinové sezení pokračovalo dále. And then Sean asked for a telephone to be brought in. A potom Sean požádal, aby mu přinesli telefon. And the telephone was hooked up electronically, so everybody in that group of 25 people could hear the conversation on both ends. Takže ten telefon byl dán na odposlech, takže všech těch 25 účastníků mohlo slyšet ten rozhovor. So Sean dialed a phone number in Max's hometown. Takže Sean zvolil číslo do města, kde Max bydlel. A voice answered. A zvedl to nějaký člověk. And Sean said, is this Hank Shea? Hank Shea? Yeah, is this Hank? His name is Hank. A on se zeptal, je tam Hank? Yes. Hank odpověděl ano. My name is Sean and I am calling from a rehab center in the Midwest. On řekl, jmenuji se Sean a volám z odvykového centra. We are in the middle of a group therapy session with a client of yours by the name of Max. Jsme uprostřed skupinového sezení s jedním z mých klientů, který se jmenuje Max. With his family's permission, we are researching his drinking history. S povolením jeho rodiny my se snažíme zjistit to pozadí jeho problému. You are the bartender in the tavern which Max attends each afternoon. Vy jste barman toho baru, který Max navštěvuje každé odpoledne. Can you please tell me how many drinks he has a day? Byl byste tak laskav a řekl nám, prosím, kolik drinků si dává Max každý den? There was a pause. Ten barman se odmlčel. And he said, are you sure you have permission? A řekl, jste si jistí, že na tohle máte povolení? He said, well, we have a signed affidavit from his family. Please tell us. On říká, ano, my máme tady povolení, které je podepsáno, prosím, řekněte nám to. So Hank said, well, Max is a great guy. I really like him. A Max začal tím, že říká, teda ten barman říká, Max je skvělý člověk, já ho mám skutečně rád. He comes in here every afternoon and he usually spends $30. Přichází sem každé odpoledne a utrácí tady dolary. He buys his standard 6 martinis. Koupí si 6 martiny. A few more drinks. A ještě nějakých pár dalších drinků. And he always leaves me a good tip. A vždycky mi dá dobré spropitné. At this, Max leapt to his feet. A tady v tom momentu ten Max vstal. He started shouting a string of obscenities. A začal velice křičet. And he questioned the ancestry of Sean. A začal se vyptávat Seana. But then he settled down. Ale poté se sklidnil. Then Fred, one of the older men in the group, asked a question. A poté jeden z těch starších mužů v té skupince se začal vyptávat. And he said, Max, have you ever been unkind to one of your children? A říká, Maxi, choval jsi se někdy nevhodně ke svým dětem, byl jsi k ním někdy hrubý? And Max said, well, I'm glad you asked me that. Max říká, no já jsem rád, že se na to ptáš. I have a wonderful relationship with my 4 sons. Mám skvělý vztah se svými 4 syny. In fact, last Thanksgiving, we all went on a fishing trip to the Rockies.
A na poslední naše společné díku vzdání jsme jeli společně na výlet, Fred interrupted him. na rybářský výlet. Max, that's not what I asked you. A ten muž ho přerušil, říkal, ale na to se tě přesně neptám, He Maxi. said, every father at some stage has been unkind to one of their kids. Ale věřím tomu, že každý otec se v určitém stádiu nechoval k těm svým dětem I'm laskavě. 62 years of age and I can vouch for it. Je mi 62, zatím si stojím. So I'm asking you again. Takže se tě ptám znovu. There was a pause. A opět zde byla odmlka. And Max said, well, I was a bit unkind to my daughter last Christmas Eve. A říká, no, tak abych řekl pravdu, tak jsem se nechoval příliš laskavě ke své dceři poslední štědrý večer. What happened? A co se stalo tedy? Well, I don't remember the details. I just get this heavy feeling when I think about it. A já už si nepamatuju přesně, ale mám tady ten silný pocit, že se něco přihodilo. Well, give us the details. Give us some specifics. Tak nám řekněte nějaké detaily, co se stalo. Max yelled, I told you I don't remember. Ale Max zakřičel, ale už jsem vám říkal, že si to nepamatuju. I just get this bad feeling when I think about it. Prostě když na to myslím, tak nemám dobrý pocit z toho. So Sean reached for the phone again. Takže Sean vzal opět telefon He dialed the phone number a zvolil určité číslo, na které volal of Max's home. a přímo volal do Maxova domu. His wife answered the phone. Max's wife answered the phone. Maxova manželka zvedla telefon. Ma'am, it's Sean here from the rehab center in the Midwest. On říkal, paní, tady je Sean z rehabilitačního centra. Your husband is in the middle of a group therapy session and he says that he did something unkind to your daughter last Christmas Eve, but he can't remember. A jsme uprostřed sezení s vaším manželem a on mi říká, že se něco přihodilo při těch posledních Vánocích, ale on už si nedokáže vzpomenout přesně, co to bylo. Can you tell us what happened, please? Můžete nám říct, co se stalo? A soft voice filled the room. A teď takový jemný hlas uslyšel v tom pokoji. Yeah, it was Christmas Eve. Ano, bylo to na štědrý večer. Our daughter Debbie, our 9-year-old daughter Debbie, wanted some special shoes for Christmas. A naše 9letá dcera Debbie chtěla takové zvláštní bodky k Vánocům. And so Max drove her to the shoe store, gave her $60 and said, buy the best pair of shoes in the store. Takže Max jí dal $60 a řekl, ať si koupí ty nejlepší bodky, které tam uvidí. She went in, she bought the shoes, she came back so happy, got back in the pickup. Takže ona šla do toho obchodu, vybrala si ty bodky, měla z toho obrovskou radost a vrátila se do auta. She said to Max, you're the best daddy in the world, and gave him a kiss on the cheek. A řekla mu, tati, ty jsi ten nejlepší tatínek na světě a políbila ho. Max was so proud, he was preening himself like a peacock as he drove home. A Max měl obrovskou radost z toho a natřásal se jako páv. And so he decided that he would stop at the tavern to just have a drink to celebrate. Takže se rozhodl, že na oslavu tady toho okamžiku zastaví u nejbližší pivnice a dá si malý pohárek. So he parked the vehicle. Takže zaparkoval to auto. He told Debbie that he would only be a couple of minutes. Řekl Debbie, že se za chviličku vrátí. And it was a very cold, clear Minnesotan day. Tehdy to byl v Minnesotě, byl to velmi jasný, ale poměrně studený den. So he kept the engine running and he locked the doors. Takže nechal ten motor běžet, zamkl dveře od He went auta into the tavern and he met some old army buddies. a vešel do té pivnice a setkal se tam s nějakými svými kamarády z vojny. When he went into the tavern, it was 3:00 in the afternoon. Když vstoupil do toho podniku, tak byly 3 hodiny odpoledne. But as he drank with his friends, he lost track of time. Ale jak už se to tak stává, tak popíjel s těmi kamarády a ztratil pojem o čase. When he left the tavern, it was midnight. Když opustil tu pivnici, tak už byla půlnoc. There was silence. There was silence. Aha, bylo tam ticho v tom pokoji.
Then Sean said, "Are you there, ma'am?" A poté Sean řekl do toho telefonu, paní, jste tam ještě? She was crying. Ona brečela. She said when he came out, the whole vehicle was frosted over. A když vyšel ven z té pivnice, tak kolem toho auta byl všude mráz. He was drunk, but as he opened the door, he saw that Debbie was badly frostbitten. Byl opilý, ale když otevřel to auto, tak si viděl to, že ta Debbie že jí byla velmi zima. He took her to the hospital and immediately they performed surgery. Byla tak zmrzlá, že ji musel vzít do nemocnice, kde ji museli operovat. They amputated the thumb and forefinger on her right hand. Museli jí amputovat palec a ukazováček její pravé ruky. She's going to be deaf for the rest of her life. A už po zbytek života bude hluchá. At this, Max leapt to his feet. A když Max tohleto slyšel, tak se zvedl. He then fell onto the ground on his hands and knees. Upadl na tu podlahu na všechny čtyři. And he just sobbed and sobbed. A velmi plakal a plakal. Sean whispered to the other men, "Let's go." A Sean pouze zašeptal těm ostatním mužům, pojďme. 24 recovering alcoholics and drug addicts walked up the stairs. A těch 24 alkoholiků jen vešlo nahoru po schodech. And they looked down below. A dívali se dolů. And they would never forget the sight of this proud, wealthy man on his hands and knees. His sobs had now become shrieks. A nikdy nezapomenu na ten pohled na toho bohatého, úspěšného muže, jak brečel. They watched as Sean walked over to Max. Sledovali to, jak Sean přišel k Maxovi. He put his foot on Max's rib cage. Položil nohu na jeho hrudník. He pushed him over onto his back. A překulil ho na záda. And he said, "You unspeakable slime." A on mu řekl, že je slizák v podstatě. He said, "There's a window on the left, there's a door on the right. Just get out of here, whichever way is quickest." Podívej se, tady máš dveře, tam máš okno, v podstatě zmizni odsud, jak nejrychleji He dokážeš. said, "I'm not running a rehab center for liars." Já tady nevedu kliniku pro lháře. Later that day, Později toho dne Max begged for and received permission to continue with the program. Max jej odprosil a prosil ji, aby mohl zůstat v tomto programu. And over the next few days and next few weeks, A během těch několika dnů a příštích týdnů Max became the most open, the most vulnerable, the most affectionate, the most honest person in the program. A během několika těchto týdnů se z Maxe stal ten nejvíce otevřený a čestný účastník tohoto programu. Sean knew that Max faced two choices. Sean věděl, že před Maxem byly dvě možnosti volby. One, he could continue lying to himself. Jedna ta možnost byla, že mohl pokračovat v tom lhaní sám sobě. And either end up dead or in a hospital. A buď to skončil v nemocnici, nebo dokonce mrtvý. Or he could choose to be honest and go on the road of recovery. A nebo si mohl zvolit tu cestu čestnosti a uzdravení. And it was only tough love that freed him to make that choice. A byla to pouze ta obtížná láska, která mu pomohla k této správné volbě. On the night before Max was to leave to go home, Tu noc předtím on měl povolenku jít domů. Fred, the older man, walked past his door. A ten starší muž, Fred, šel kolem jeho dveří. He looked in and he saw that Max was bent over looking at a book. A viděl, že Max sedí nad nějakou knihou. After a few moments, Max looked up at Fred and tears were streaming down his face. A za krátký okamžik Max zvedl hlavu a bylo vidět, že brečí, že slzy mu stékají po tváři. And he said, "Fred, A on říká, Frede, I just prayed for the first time in my life. právě jsem se poprvé modlil ve svém životě. You know, God is running a rehabilitation center. Víte, Pán Bůh je vůdcem tady
tohoto rehabilitačního centra. There's no waiting list. A není zde žádná čekací listina. There are plenty of spaces available. Je zde spousta volných míst. You don't have to pay a lot of money to attend this rehab center. A nemusíte platit spoustu peněz, abyste se dostali do tohoto centra. There are absolutely no requirements. A nejsou zde žádné požadavky, díky kterým zde můžete být. Except Až na jeden. that we are honest with him. A to je, že budeme k Bohu čestní. That we confess our need. A že mu vyjádříme ty své potřeby. And God just loves to be in the rehabilitation business. A Pán Bůh skutečně rád dělá tuto práci pro nás.